Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. V tom se podíváme na opasky od společnosti Core. Nebudeme si představovat jeden po druhým, představíme si to teďka v jednom videu všechno, řekneme si výhody materiály, řekneme si, v čem se mi to vlastně líbí a proč jsou tak dobrou volbou. Jdeme na to. Osobně se musím přiznat, že mám spoustu opasků, nebo ne spoustu, ale víc, než bych třeba byl ochotný přiznat. Některý jsou k outdoorovým kalhotům, některý jdou k džínům, některý jdou například do obleku a tak dál. A občas může být problém to tak nějak jako provázat, což nám vlastně se snaží, a myslím si, že velice úspěšně, společnost Core vynahradit a vyřešit to tak, aby se to dalo dobře uchopit. Co nám tady nabídnou? Jsou to opasky, které mají různé materiály, různé barvy, různé spony a velkou výhodou je, že vy si můžete vzít jeden opasek, jednu sponu, cvaknout si to tam, nosit si to, pak si tu sponu sundat a dát si ji například na jiný opasek a tak dále. Takže když to přeženu, tak vy můžete mít celkem 7 opasků, 7 různých barev ve 2 různých materiálech a k tomu můžete mít nějakých zhruba 7 spon, které jsou od černý přes stříbrnou až přes takovou tu matnou černou a tak dále. A vlastně si to mezi sebou měnit. Jo, je to pravda, že je to poměrně drahá sranda mít vlastně toho tolik, ale dokážu si představit, že budu mít 2 opasky, 2 spony a budu s tím naprosto spokojený, protože ty opasky přece jenom nabízejí něco trošku víc než standardní opasek. Samozřejmě máme spoustu střeleckých opasků, máme spoustu možností, jak to využívat, ale tady to je všechno zkombinované dohromady a dává to smysl tak, že vlastně to chcete a potřebujete nosit. Pojďme se na to podívat. První, co budeme chtít vždycky vybrat, je materiál. K čemu ten pásek budeme používat? Bude na střelnici, bude na nějaký taktický pohyb, bude například na outdoor nebo něco takového. V tom případě zvolíme nejspíš nylonový opasek. Tyhle nylonový pásky jsou skládaný, máme vršek nylon, spodek je taky umělá tkanina a uprostřed máme takový power core, což je speciální materiál, který mají oni vlastně patentovaný a je to kvůli tomu, aby to bylo co nejvíc tuhý. Tloušťka těch opasků je 5 mm, výška je potom 3,8 cm, takže 38 mm na celý 4 cm a délka je podle toho, jak budeme chtít. Ve výsledku, jak to funguje. Vy vlastně pro něco si zvolíte, tak si zvolíte, jestli chcete materiál, takže například tady máme právě ten nylon, anebo si řeknu, že chci něco do saka, tak si třeba vezmu klasický kožený opasek, ten je skládaný ze 2 částí kůže, vršek spodek je kůže, ta je sešívaná a uprostřed máme zase daný takový ten power core, což je vlastně takový polymer, který to celý vystuží, aby se to dobře chovalo právě, když tam budeme mít třeba dávnou zbraň ve vnitřním i ve vnějším pouzdru, tak aby to zkrátka drželo jak kalhoty, tak samozřejmě i tu zbraň na tom správném místě. No, my si vlastně vybereme teda opasek, řekneme si, jaký chceme materiál, řekneme si, jakou chceme barvu. U nylonových máme šedivý, černý, olivový a ten kojotí. A u těch klasických kožených máme hezkou tmavou hnědou, pak máme sedlovou hnědou a pak máme černou. Takže si vybereme barvu a pak si zvolíme velikost. Velikost je dodávaná ve 2 variantách, buď to delší nebo kratší. A co se mi líbí, tak vy si můžete pomocí téhle stupnice, která je na vnitřní straně toho opasku, si můžete potom říct, kde vlastně to chcete uříznout, jelikož to máte samozřejmě odstupňovaný po palci, takže to jenom vezmete, cvaknete si to, ustřihnete, pak vám přijde jiný pásek a víte, že jste ustřihli 3 části, takže to nemusíte přeměřovat, cvaknete si zase 3 části a je to úplně super. Takže tohle je velká výhoda, kterou já v těch opaskách vidím. Pojďme se ještě podívat na ty barvy, jak jsem říkal, kožený, ve 3 pěkných barvách, krásně voněj, hezky prošívaný. Máme standardní hnědou, sedlovku a černou. A co se týče potom těch nylonových, tak vám taky ukážu. Máme vlastně šedivou, máme černou, olivu a kojot, nebo takovou pískovou barvu. Zase za mě naprosto adekvátní barvy, jelikož víc jich ani nepotřebujeme, k čemu tady budeme překombinovávat něčím dalším. Tohle jsou ty základy, které potřebujeme mít, jelikož se nám budou hodit úplně ke všemu. Ať už máme zelený maskáč, ať už jsme inkognito, ať už jdeme na střelnici, máme něco šedivého, máme například i pískový, takže opravdu v tomhle případě to úplně bohatě stačí. Takže jste si vybrali opasek, no a teď si ještě musíte vybrat sponu. Spon je celkem 7, máme je od standardních černých přes stříbrný, krásný lesklý spony, až po tyhle poslední. Tyhle poslední jsou udělané z litiny, předtím to bylo všechno ocel. Krásný materiály, moc hezký tvary, líbí se mi, že tady má opravdu takový jakoby dost taktický záležitosti,
což je vlastně tahle, ale máme tady i poměrně civilní varianty, nebo naprosto civilní varianty, což je právě například tady ta stříbrná, nebo samozřejmě i tato, která tak nějak evokuje, že to máme zapnutý standardním způsobem. Za mě opravdu dobře vyřešený, především i tím, že si můžu ten opasek klidně vyměnit sponu a vzít si to k džínům a ke košili, anebo samozřejmě i do saka a stále můžu mít u sebe tu střelnou zbraň, jelikož ten opasek to dokáže udržet. Pojďme se podívat na nějaké další výhody, v čem vlastně tkví to, co tady Kor nabízí. Osobně, když někam přijdete, sednete si, sedíte dlouhou toho, jíte, pijete, za chvilku vás začne tlačit pásek, potřebujete si ho povolit, tak musíte vlastně tam vlízt, teď to nějakým způsobem povolit celý, nebo například vyndat to z dírky a přesunout to do další dírky. Zkrátka není to příjemný. Opasky od společnosti Kor mají vlastně všitou touhle vložku, kde jsou zoubky, těch je tam 40, posun je zhruba po nějakých 7 mm, něco takového. A vy vlastně díky tomuhle tomu si můžete ten opasek povolovat a zkracovat, nebo vytahovat a povolovat. Je to super v tom, že můžete trošku přibrat, můžete zhubnout a ten opasek stále budete schopný nějakým způsobem nosit, nemusíte si tam dodělávat další dírky a tak dál. Vždycky stačí to zvolit například do půlky, aby ten optimální stažení bylo do půlky, samozřejmě potom, aby se vám vešel ten konec do oček, aby to neodstávalo, nevypadalo hloupě, takže aby to bylo zhruba v půlce a krásně si to můžete dotahovat. Takže vlastně vy si jenom sednete, vezmete si tu sponu, která je v tom pomocí tohohle háčku přidělaná a vy vlastně to máte zajištěný pomocí toho háčku, jenom si sednete, stisknete tohle vrchní tlačítko, a může být bez spodu samozřejmě, stisknete ho a vlastně si to povolíte třeba o 3-4 díly, jenom jeden nápadný pohyb, cvaknu, povoleno, naprosto super. Stejně tak pak vstanu, jenom to vlastně vezmu za konec, dotáhnu to, 3x, 4x to cvakne úplně neslyšně a máte to zase krásně dotažený, takže opravdu ty možnosti, způsob toho ovládání, jasně jsem si vědomý, že Kor není jediná společnost, která má takovýhle opasky, je jich spousta, ale jsem rád, že to tady máme zkombinovaný vlastně s tím nošením té zbraně a tak dále. Co se týče připínání toho opasku, tam je to taky velice jednoduchý. Vy vlastně máte tu zadní část, tam jsou nahoře ostny, vy si to jenom vezmete, prostrčíte to skrz a ohnete vlastně tu část s těmi ostny, aby se to vlastně do té vnitřní strany zapíchlo, tím se to zajistí a následně tady máme potom dodanou ještě takovouhle malou sadu, tam je imbus, tím dotáhnete ty šrouby, aby se to opravdu zaseklo do toho opasku. Máte tam i náhradní šrouby, kdybyste náhodou ztratili, což je super. Můžete ty šrouby i zalepit, ale tím si samozřejmě znesnadníte to vyměňování mezi sebou, ale je to na vás. Líbí se mi, že ta hloubka této části je opravdu velká, takže se tam ten opasek do toho vsune, dobře v tom drží, zároveň to zajistíte těma imbusama a nemusíte se bát, že se to bude nějakým způsobem časem vytrhávat. Jelikož měl jsem pár opasků, které byly takhle řešený a bohužel se to právě vytrhlo, ale to u tady téhle společnosti nehrozí. No, přátelé, já věřím, že jsem řekl asi tak nějak všechno, co jsem k těm opaskům říct chtěl. Bylo to spousta informací, tak doufám, že si z toho něco odnesete. Jak jsem říkal, první vyberete materiál, druhou barvu, pak k tomu sponu a je to úplně jedno. Všechny spony jdou ke všem opaskům, všechny opasky jdou ke všem sponám. Zkrátka to stačí jenom mezi sebou pěkně měnit. Kdyby vás zaujaly opasky, nezapomeňte se podívat k nám na stránky, odkaz jako vždycky dole v popisku tohoto videa, jedná se o společnost Kor a moc pěkný řešení pro každodenní nošení našich krátkých střelných zbraní. Díky moc, to byl kanál Parmy Shopu a někdy příště. Ahoj.